se do něj vejde. Nové linky od Smile Gummy Apple Buddies jsou tu. Vitamíny, Body Buddies a sladkosti. Pozor, pozor! Na nás se vy všechny láká tisícovka Alzáka. Už si třeba extrémně účinný a tichý vysavač Roventa Silent Force se super dárkem vyleda. A navíc je do neděle čistíme sklady, slevy až 70%, více na Alza.cz. Televize Prima uvádí Simpson. Líza, mluvící panenka. Vítejte v novém Springfieldském středisku pro přestárlé. Jak víte, lékařská péče o starší občany je důležitou součástí naší sociální. Takže bez dalších okolků si dovolím uvést muže, který strčí do kapsy leckterého mladíka. Přichází televizní makléř. Co tě žere, Amy? 3 týdny se stěšil na metok a teď si se s tím setkal, zhrnul si jeho prášky, každou hodinu jeden jako prevenci proti infarktu. Tak co je s tebou?